Hezký dobrý večer, je tady opět show Kdo to ví. Dnes večer budou soutěžit Michal Suchánek s Martinou Párklovou, kteří vyzvou Richarda Genzera a Veroniku Arichtevu. Začínáme! Věděli jste, že v těle dospělého člověka je více než 75 kilometrů nervů? Dnes se dozvíte mnohem víc. Začíná show Kdo to ví? Jako již tradičně i dnes se diváci tady ve studiu rozdělili podle toho, kterému z kapitánů více důvěřují. Michalovi dnes večer důvěřuje 34 diváků. Richardovi 32. Za každou správnou odpověď získává soutěžní dvojice 5 000 korun. Soutěžní dvojice mají k dispozici takzvaného žolíka, tedy diváka ze své skupiny, který označí správnou odpověď. Takto označenou odpověď musí soutěžící respektovat. A jaká jsou před námi dnes večer témata? Mistrovství světa, motýly, Dánsko, letectví, Čechy krásné, Čechy mé, zajímavost, osobní hygiena, moře, Paříž, překvapení, auta a Japonsko. Vždy začíná ta dvojice, které důvěřuje více diváků. Dnes je to Michal a Martina. Takže, Michale, na vás je první otázka. Já se nechám, Martino, jestli máš nějaký výběr, jestli bys preferovala nějakou otázku, máš tu možnost teďka. Mně se strašně líbí osobní hygiena. Co? Jsi chtěl osobní hygienu. Je milé, že se ti líbí osobní hygiena. Označme osobní hygienu. Ano. Která rostlina je vysloveně vhodná pro osobní hygienu? Za A. Australská holická tráva. Za B. Asijský menstruační mech. Nebo za C. Africký dentální strom. Prosím. Tak já si myslím, že to je za B, asijský menstruační mech. Cože? Logicky. Jo. Co je na tom logický, no? No, protože v Asii je všechno zdraví, si myslím. A ty myslíš co? Já bych dal africký dentální strom, ale nevím proč. Vůbec nevím proč. Ale něco mi to říká. Jestli to není nějaký ten baobab. Takový křoví jenom, který proběhne s otevřenou hubou. Vysloveně vhodná, jsou vhodný všechny, evidentně. Holická tráva může znamenat co? Jako, že tě zavulí a líp toho stříhá. Já si myslím, že to je Bčko. Vy máte nějaký tip? No, Veronka, my máme ale my to nebudeme říkat. Vy máme a já vím 100%, že mám pravdu. Jo? No to ona má pocit vždycky. Tak to jsme tady dva. Michal má pocit, že je to Cčko, Martina Bčko. Bčko. A fakt jsi jistá? Nebo je to jenom takový jako pocit? Takový pocit jenom spíš. Jak často tyhle pocity má? Jednou za měsíc. Aha. Dobře, necháme to na ní. Zjistíme, že celý život něco dělala blbě. Znamená to, Michale, že mám označit odpověď B? Asi jo, jak se nepohádáme hned na začátku, že jo? No, tak jo, tak dobře. Označme odpověď B. Ráno se budíte v savaně, za vámi těžká noc a zubní kartáček v batohu chybí? Než si začnete čistit zuby prstem, zkuste se porozhlédnout. Možná na blízku uvidíte rostlinu Salvadora persica, přezdívanou jako dentální strom. Stačí odříznout větvičky, konec rozžvíkat a přírodní kartáček je na světě. Dřevo obsahuje kromě vody i fluoridy a vápník. Zuby jako z reklamy. Já to mám ještě k tomu doma. No, já jenom chtěla říct, že to máme obě dvě doma tohle. Já to mám vlastně doma, no. Ale Martě má většinu asi i ten menstruační mech. Já jsem chtěl začít mile. Slušně, vstřícně. Ne, prostě to takhle nebude.
Tyhle začátky miluju. No nic, první otázka za námi. Co s tím udělá Richard s Verunkou? Vemu to jednoduše asi. Verunko, byla jsi v Paříži? Byla. Super, máš auto? Mám. Byla jsi v Japonsku? Ne. Škrt tam. Koupila se z mozy? Ano. Výborně. Je na tom nějaká zajímavost? Ne. Škrt tam. Vidíš, ne? Čechy, krát. Mistrovství světa, motýly, Dánsko, vyber si, je to v podstatě tak, jedno. Tak já bych chtěla moře. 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 To je romantický. Dobrá, označme moře. Albatros létá za potravou stovky kilometrů. Jak najde cestu zpět za svou skupinou? Za A. Podle teplotních rozdílů moře. Za B. Podle tvaru a směru vln na moři. Nebo za C. Podle pachu rostlinného planktonu. No. Já si myslím, že to mohlo být všechno, všechny tři, A, B i C. Mi to jako dává trošku jako smysl. Jasně, mě nedává ani jedno. No víš, a protože ty seš muž, já jsem žena. Ano. No, takže ty rozumíš planktonu zřejmě víc než muži. A ty zřejmě teplotním rozdílům. No, ano. Tak, jakoby teplotní rozdíly by teoreticky šly, protože určitě tam stoupá nějaký teplo... Ne, nestoupá, dobře, tak to škrtem. Tvar a směru vln na moři, tak to je podle foukání, ne? Uh-huh. Já nevím, já mám trvalou, já nemám foukanou, takže mě to je celkem jedno, ale to asi může být, ale podle vln a... protože furt to jedním směrem příliv, odliv. Víš co, když je zima, tak víc fouká, jo. Ne? Jo, tak je tam doma dřív ten albatros, když fouká mudoza. Počkej. Podle pachu rostlinného planktonu, což tam není plankton? V moři? No to jo, ale to je mi jasný, ale jakože zrovna jako lítá podle toho, kde je plankton? Ten plankton je jenom někde, ne? Teď jo, proto o tom mluvím. Přece kdybys se dal určit směr podle planktonu, tak nemáme kompasy a máme plankton v ruce a... Počkej, plankton je jenom někde, jo? No určitě. Myslím, že všude v moři. Všude v moři? Plankton? Ne, já nevím, co je plankton. Jo, vím, už jsem to asi slyšela někdy. To bez planktonu to nejde. No. Já bych dala A, ne B. A B? C-čko neřešíme. Neřešíme C-čko. Neřešíme C-čko. Vůbec plankton pryč. Zvlášť, když nevíme, co to je. Teplotní rozdíly? Léta za potravou všem. Kdyby byly teplotní rozdíly v moři, tak jezdíme jenom tam, kde je teplo, ne? Pozor, albatros, kdyby viděl, jako termo, víš co to termo? Jo, vím. Rozdíl, jako máš ty kamery, tak by mohl podle... Ale toho nevidí. A když se toho moře hejbe, ne? Tak tam bude jako teplej proud, A nebo B? Tak si střihnem. Ty jsi co? B a ty taky B. Tak si označím. Přištějneme oba a potvrdíme si B. Jo, je to B. B, je to B, B. Jo. B? B jako Alba, ale hlavně Albatros má B v tom, a má tam i A. Tak to bude C. Dáme B, ne, jsme B, se rozhodli ne, B. Označme odpověď B. A pojďme se podívat, jestli je to pravda. Ptáci si nezvyknou spoléhat se na čich. Většinou se řídí zejména zrakem. Ale albatros je výjimka. Potravu na širém moři dokáže vyčmuchat z výšky a neomylně se za ní vrhá k vodě. Po pár dnech lovu se však chce zdálav vrátit domů ke své koloně. Jak to dokáže, když široko daleko nic, jen voda? Cestu si vyčmuchá. Moře je plné různého rostlinného planktonu a ten svými pachy ukazuje albatrosovi cestu domů. No přátelé, není si co vyčítat. Berme první kolo jako zahřívací. A vrhneme se rovnou na třetí otázku. Michale, Martino. Já bych samozřejmě dal mistrovství světa, ale Bůh ví, v čem to mistrovství světa bude. Tam bude tutově jako něco proti mně. Já se tady tolik dílů těším, že bude sport. Já toho musím využít. Mistrovství světa. Chci. Michal chce mistrovství světa. Dobrá, má ho mít. Ve Velké Británii se pořádá mistrovství světa ve za A. Vírání spíže. Za B. Hodu banánů do dálky. A nebo za C. Lákání žížal, aby vylezly ze země. Pojď, sportovče, pojď! Prosím! Já to nechám na tobě teďkon, ten rozbor teda. Nemyslím si, že by to bylo házení banánů do dálky. Nemyslíš? Ne. Myslím, že
Angličani tak špatně vařej, že by nechodili, jako nedělali závody v tom, co se vyžerou z těch blafů, co mají schovaný ve spíže. Já fakt myslím, že to je lákání žížal, aby vylezli ze zem. Já si to prostě fakt myslím. A jak to jako třeba dělají, ale? Žížalou ne, asi jako kobry. Podle mě ne. Ale ono to možná bude to vyjídání spíže. Nebo tam hodíš banánu, aby vylezli. To taky ne, Richarde. To ne, to ne. Já nevím, já to teďko nechám na tobě asi. Jo. Jsi rád? Škoda, že jsme tohle nevolili poprvé, vy. Sestup, znova se tě ještě jednou zeptám. Co by jsi tak myslela, že by to mohlo být? Já si myslím, že to je za A. Vyjídání spíže. Mě by zajímalo, jak si třeba představuješ jako mistrovství se tady vyjídání spíže. No. No prostě se jako... Oblačí to by byla jedna spíš jako, nebo by bylo víc těch jako no, jako špajzů? Třeba víc špajzů vedle sebe. Stavených tak někde na louce nebo na stadionu asi. No, na stadionu spíš. No tak to už kloním taky teďko už. No lákání žížal. No tak ne. Budou tam něco, nevím, pouštět do země, elektriku nějakou. No, puťa, žíži, pojď, žíži, pojď. 1-0. Pojď, žíži. Ty, jestli to nebude to Bčko. Nebude to Bčko, ti říkám. Už to zapamatuj. Michale, takže Ačko, Bčko nebo Cčko? Asi ty žížaly. Jo. Mám teda označit odpověď C, Michale? Jo, označ C. Označme odpověď C. 227. To je počet žížal, které se podařilo nalákat poslednímu výherci mistrovství světa v lákání žížal. Ta se každoročně odehrávají v anglické vesnici Willaston. Pravidla jsou krutá. Nesmíte hrabat, nesmíte žížaly lákat na vodu a počítají se pouze ty žížaly, které nazbíráte na vyhrazené ploše 3x3 metry. Povolenými zbraněmi jsou jen různé druhy vibrací, například rituální tance, zbíječky a hudba. Klobouk dolů, Michale. To je dár, to je dár. Zajímalo by mě, kolik národních týmů se toho mistrovství účastní. Nic, je tady čtvrtá otázka, šance pro Richarda a Veroniku. Zajímavost. Motýle. Japonsko. Zajímavost. Ne, zajímavost je dobrý. Zajímavost. Hmm. Zajímavost. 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 Pojďme se podívat na zajímavosti. Čím se dá otevřít lahev piva? Za A. Novinami. Za B. Kondomem. Za C. Gumičkou na vlasy. Hele, kondom a gumička tak jako... Kondomem ne, to by bolelo. Kondomem by bolelo otevřít pivo? No. Nešťourej do toho. Já ti radím, nešťourej do toho. Já jsem se třeba uměla představit, my si rozumíme. No, my si rozumíme. Tak vy jste oba divní. Ty jsi to pochopil? Ne, jenom jsem se strašně bál. Počkej, musíme na to logicky jako, ano. Jako oni, jo? Ano. Počkej, promiň, nic proti tobě. Jako oni? Jako Michal. A musíme na to logicky jako Michal. Ano. Máme tam dvě gumové věci. Gumička nemusí být gumová. Jasně. No nic, budem hádat. Logiku necháme bej, jdeme hádat. Ale ona není blbá, proto se to jmenuje gumička přece. Ale já mám třeba v hlavě gumičku, která není z gumy. Jo, a z čeho je? Jako je, ale pak je odbalená nějakou. Merčo, jeď dál. Ale kondom a gumička jsou gumový věci. Nedali by na výběr z dvou gumových věcí. Jdu na to logicky. A mě je to dost podobný. Ale viděla jsi někdy gumičku do vlasu? Já myslím, že novinama, protože... Ale jak? Jak? No to nevím jak. Tak... Ale myslím si, že novinama. Počkej, kdyby to... Jseš doma, nemáš otvírák. Jdeš do hospody. Chceš si otevřít pivo. No. Každej nemá doma kondom. To je pravda. Každej nemá doma gumičku. Ale noviny? Máš doma? Pak, no. Pak, když máš krp. Já myslím, že novinama. Vemeš noviny a uděláš... Ale no? A uděláš takhle. Taková pivní sabráž. No, přesně tak. Hele, jo, máš lahev. No. Tam máš nahoře ten čudlík.
Zavírátko. Zavírátko, no je to... Ne, to není špunt. Zátka. Je to zátka, ano. Tak když na to nasadíš gumičku... No. A crkne, trhneš... No. By to mohlo jít otevřít, ne? Mohlo. A jak to otevřeš novinama? No, vemeš, jak máš lahev. Na to máš gumičko, teda zátku. Dáš na to noviny, takhle trhneš. Je to úplně stejné jako s tou gumičkou. Musíme se rozhodnout novinama... Nebo novinama. Nebo gumičkou na vlasy. Novinama to musí jít. No ale vzhledem k tomu, že jsme docela pivní národ, já bych třeba neváhal vzít si žolíka. No, děkujeme. Není zač. Tak si pojďme dát žolíka. Dáme si žolíka. Tak jo. Takže přátelé, Češi jsou pivním národem. Předpokládám, že se budou hlásit převážně muži. Kdo z vás zná správnou odpověď? To byla jistota. To je v tom, to jasný, to jasný pivář. Jasný. Pojďte ke mně, pane. Jasný otvírá. Už postava připomíná lahev. Čím se dá otevřít lahev piva? Novinami, kondomem, gumičkou na vlasy. No já jsem ho otvíral novinama. Takže označíme odpověď A. No a pojďme se podívat, zda se opravdu dá pivo otevřít novinami. Správný závisák by měl umět otevřít pivo, i když je v absolutní pustině. Ale co když se ocitne třeba ve stánku s novinami? Tak to bude muset použít intelektuální zbraně. Princip otvíráku je páka. Proto bývá kovový a pevný, aby nám ohnul víčko a nikoli, aby víčko ohnulo otvírák. Ale umíme udělat pevné noviny? Ale samozřejmě, že umíme. Poskládáme je co do nejtvrdšího tvaru. Fakt. Vyteplí se než to. Hezky. A víčko je pryč. Jak vidíte, noviny pomůžou, i když jsou v nich holoviny. Gratuluju, rázem je srovnáno. Michal s Martinou mají 5000, Richard s Veronikou také 5000. Před náma je třetí série otázek. Pojďme na to. Kdo vybírá? No, to je jedno. To je jedno, ty to vybereš, já to tam smrknu. Mně se líbí motýlet. Dobrý, tak já vyberu auta. Tak já teďko nevím, tak... Michale, motýle? Nechci motýle. Motýle budou dobrý. Co víš o motýle? No, věc jako o autě. Jsi vyhořela ze základní pod sebou na začátku. Ježkovo oči dáme auta. Ať se nehádáme tady. Ne, my dáme letectví. Dobrá, označme letectví. Takže něco jako motýle. Čím je výjimečná přistávací dráha letiště v Kolíně nad Rýnem? Za A. Je vhodná i pro raketoplány? Za B. Její velká část se nachází nad řekou? A nebo za C. Je nejkratší v Evropě? Zlatý motýlec. Co by dělali v Kolíně nad Rýnem raketoplány? No právě, že tam je základna vojenská na to a je tam, je tam taková dráha, že tam může přistát i ten raketoplán. Space Shuttle, no vlastně. Její velká část se nachází nad řekou. To taky jako. Já jsem tam nikdy nebyla, že? Mě by zajímalo, nad jakou řekou? Asi Kolín. Asi Vltava. Asi tam teče. Dobrý. Kolínem teče Labe. Ani tohle. Ani tohle. Myslíš, že je nejkratší v Evropě, jo? Nemyslím si to. Nemyslím. Já si myslím, že je vhodná i pro raketoplány. To si upřímně myslím. Může být jako nad řekou. A co jako? Tím by nebyla výjimečná, myslíš? Čím je, byla by výjimečná, kdyby byla pod, jako pod vodou? Pod ne? Řekou. Ale nad řekou je snad jako téměř všechno. A ti musím něco říct. Já jsem rád, že jsem si vybral tebe. Takže asi poprosíme o odpověď, ne, Michale a Černý Petře? Nechte mi ji už, ale. Jo. Už mi ji nechte, tu holku. Jasně. Takže jsou to raketoplány.
Co si ne. Ty myslá? Já ne, Michal. Jestli není nad řekou. Její velká část, jo. Jako na pontonek, že by bylo. Nemožný to je. Já ti musím říct upřímně, jo, že vlastně... Nevíš. Protože mě jenom nahlodáš, opačně. To je vlastně opačný efekt, jako. No nemyslím si, že je to C-čko. Tak si vybereme mezi Ačkem a Bčkem. No i vám připomínám, že máte ještě možnost vybrat si žolíka. A je to furt, ještě přijde tady, že to je... Ty nic neví, podle mě. Tak a teď jsi si získala i celý dar. Si myslím, je dar. Že ti to jde. Michale, mě by zajímala už nějaká odpověď, takže A, B, C. No A. A. No, no, tak co? Označme odpověď A. Letiště v Kolíně nad Rýnem není ani zdaleka největším letištěm v Německu a se slabými 10 miliony pasažéry ročně není ani nejrušnějším. Mezi jeho vnitrostátní a mezinárodní linky však brzy mohou přibýt i meziplanetární. Na letišti se totiž nachází německá základna agentury NASA a zdejší přistávací dráha je tak pevná, že zde mohou vesele přistávat i raketoplány. Já už se ani neumím radovat. Když něco jako víš, že další titul, další titul, další titul, že už vlastně... Je fascinující, že vlastně ty všechno víš, tam vlastně je největší souboj, aby ses nenechal zmást s tím spoluhráčem. Richarde, Verunko. Depresi. Já ne. Ty ne? Ne, vůbec. Paříž. Neskusíme Japonsko? Dát. Japonsko? Jo? Co? Jak chceš, je to celkem jako jedno. Aha. Dáme Japonsko. Japonsko. Označme Japonsko. Co na japonském pracovišti představuje termín inemuri? Za A. V konkrétních případech je povinností křičet na nadřízeného. Za B. Na některých pozicích je během práce dovoleno si zdřímnout. Nebo za C. Při oficiálním obědě se pod stolem smíme vzájemně dotýkat nohama. Inemuri. In je v... Hele, Japonci jsou známí tím. A nevím teda, jestli... Vemury? Není to v Číně, memory. Ale myslím, že to je Japonsko. Že oni tam hrozně jako makají. Pracují hodně. No, hrozně moc pracují, fakt jako od rána do večera, jo. A já si myslím, že to, že si jako někdo může zdřímnout, většinou to bude asi šéf, že jo? Jo. Protože logicky, jinak to bylo... No, prostě si myslím, že by si mohli jako takhle chrápnout při té práci. Jo, jako šéf. Byť to v Čechách, tak si zdřímne šéf a v té fabrice už nikdo není. Je fakt, že jsou divní, jo? Že jsou divní. Že oni můžou i mít jakoby nějakou, jak ty říkáš, pracujou, že můžou třeba mít minutu si zařvat na nadřízenýho. Že oni jsou fakt divní, že si tam můžou zdívnout. Že, jako, že mají jako polední klid. Že mají, no, jako všechno ve školkách prostě. Ve školkách, jasně. A čím se, kde si tak jako lehnou? No, normálně pod mě pod stolem. Pod stolem. Mm. Já vám něco řeknu, já, nezlobte se, nemůžu za to, ze mě to jde prostě samo. Kam by si Japonec lehal pod stůl? Ani při tom v obědě se nedotýkají pod stolem přece. Víte proč ne? Všimli jste si, že by Japonci jedli u stolu? Japonci klečej. No sedí... Ale mají stoly. V tureckém sedě se jak klečej, jako... No sedějí to jako... V klasickém oficiálním obědě klečí. V Japonsku nemáš stůl a židli přece. Ale sedí v tureckém sedě, ne? To jsou Turci. Aha. No já si myslím, že v případě této otázky je na snadě si to vyzkoušet, klidně všechno. Dobře, jsem nadřízený, řvi. Minutu, jo. Takže pane, pane Ríšo. Nechte mě! Ne, nechci tady dělat! Ani očko nenasadíš! Pořádku. Dobrý. Tak teď si můžete zdřímnout během práce. Až nemáš něco rozdělanýho. Píp, píp, píp. To je blbost. No je to blbost. Ale zase ty nohy, je to pravda, že oni fakt možná jako sedějí. Ale... Jako dotýkáš jako se nohama pod stolem?
Máme oficiální oběd, oficiální teda, oběd. Protože bychom se dotýkali. Že oficiální, kdybychom šli na rande, tak se dotýkáš, to je jasný. No, ale... nohama? Už jdeme do kina, máme první rande a zujem se a šlapem si jako nohama? Ty myslíš jako chodidlama? Když nebudu mít tu pedikuru, tak budeš mít ty nohy krvavý. Jestli nebudeš mít pedikuru, tak s tebou nepůjdu ani na rande. Proto chodím na rande do kina, že jo, tak tam to není vidět. To ne, to nohy ne. Já se jako přikláním k Ačku, ale nejsem si jako jistá. No to jsme zase oba, to no. Si můžeme zase střihnout, ale bude to Ačko, protože to myslíme oba. No jo, pojďme to zkusit. Oni jsou divní. Jsou divní, zkusíme jo, Ačko. Označme odpověď A. Japonci na sebe křičí, i když si vyznávají lásku. Křičet na šéfa se ale nevyplácí. A už vůbec ne se pod stolem dotýkat nohama. Inemuri je nepsané právo zaměstnanců hodit si šlofíka, ale pouze v poloze, která působí ostražitě. Inemuri znamená usnout a stále být přítomen. Hlava položená na klávesnici je tak nepřípustná. I v Japonsku vědí, že čelem se výroční zpráva nenapíše. Usnout a stále být přítomen. Usnout a být stále přítomen. Tak tě znám přece celý život. Já to teďka děláš před lidma, že to jako nevíš. Takhle. No, pojďme se podívat a pustit se do druhé poloviny otázek. Motýly, Dánsko, Čechy, krásné Čechy, mé Paříž, překvapení auta. No, nechám to tentokrát na tebe. Ať nevybereš zase nějakou hloupost. Ať nevybereš zase nějakou no, hloupost? No tak já jsem chtěla předtím motýly ty auta a vybral si letiště, nebo co to bylo? A uhod ho. O tom je ta hra. O tom se nebavím. Já bych samozřejmě dal jako auta, protože mám pocit, že to... Tak tak jako říkám logicky, že tam bude něco, co snad jako... Michale? Já mám ráda překvapení. Jo. Já taky. Že ho zažiju dneska. Ano. Že ho zažíváš od rána. Překvapení. Jseš tam dneska sám, víš? Úplně sám. Takže auta nebo překvapení? On je na mě hubatej. Není, kdybych byl hubatej, tak tě pošlu do prdela. Neber si. Vyber. Ne, ty z... Ale jen si vyber. A tak auta. Dobrá, označme auta. Dosah dálkového ovládání na klíči od auta lze zvýšit, když za A. Klíč silně promneme, aby se zahřál. Za B. Zapneme na mobilu Wi-Fi. Nebo za C. Si klíč při zamykání přidržíme nad hlavou. Jdeme taky tou vylučovací metodou? Mhm. Tak já bych vyloučila... C-čko. Proč? No, protože tím, že ho přidržím nad hlavou, se nepřiblížím. No, to se taky jako nemusí znamenat, ale my nevíme, na jakým principu tak pracuje to. Jako třeba mám metr 60, že jo, a je mu to platný třeba. Ale to je přece o tom, že třeba můžeš být v garážích. No. A když to zvedneš, tak ten signál nějak letí jako třeba líp. A nebo mají zamykání přes mobil, že jo? No, ale to má málo kdo. Jde to. Ale nemyslím si, že by to bylo. Já vím, že to. Nemyslím si, že by to bylo zrovna. To je tak výjimečný a když nový. A když ho jako takhle promneš. Baterka. Že zahřeješ tu baterii. Jo. V té dálce. Ty víš, jak já vždycky chci něco vyloučit, jo, a ono to pak ve finále bude jako to C-čko, víš, třeba. Strašně mi pomáháš, Martina. No, ne, jak jsi řekl, no, garáží, jo, tak... Já... Basketbalista to asi otevře líp než žokej, že, když to dá na hlavu. Je pravda, že já když ho, tak no. To taky tak dělám teda, no. Já teda už nemám auto, jo, ale... Já se nedivím. Za co tě ho vzali? Ukradli mi ho radši. Já bych ho prodržel nad hlavou. Já bych ho taky asi podržela nad hlavou. To, co jsem chtěla vyloučit v podstatě, tak s tebou teďkom souhlasím, že... Mám teda označit C-čko? Představím, tak jdu k tomu autu a takhle mávám, že jo? Ovládání dosah. A proč já musím odmykat auto?
A teď... Takhle z dálky. Teď tě mu stejně dune. No ale nevíš třeba, kde ho máš, jo? Tak jako potřebuje, aby ti zapítalo. Ty nevíš, kde ho máš, by tě ukradli. Mám auto, tak k němu jdu a odemknu si. Ano? No. Super, Richarde. No. Děkujeme. No. Protože nemusím dělat tohle, ne? Michale, chápu, že je to boj, ale já pomalu, ale jistě budu chtít znát váš tip na správnou odpověď. Máte k dispozici ještě žolíka? No právě, no, ale... Ty nic neví. No tak je tady vás 33, no. A, B, C, žolík, chci to slyšet, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Michale. No, tak jo, tak C. Označme odpověď C. Se mnou vítr rád si brouká, i když zdá chvíli houká, a zná na tvé. Zase jsem zapomněl zamknout. A jo, ale už tam ten signál nedosáhne. Normální by bylo vrátit se, ale já mám heslo. Ani krok na zmar. Když nejde Broňa k signálu, musí signál k Broňovi. Takže stačí dát ruku nad hlavu a... Auto se zamklo. A proč? Protože jsem styčil ruku výše a signál krásně přeběhnul přes auta k autu mému. Takže ještě jednou. Gratulace. No. Richarde, klid. Vlastně, to je jenom hra. Můžeš vyhrát dalších 5 000. Jo. Vyber si nějakou vhodnou otázku. Třeba Čechy vyberu krásné, otázku. Čechy mé, Paříž, překvapení, motýly, Dánsko a... Překvapení. Ale teď vy... Teď. Vyhraj. Překvapení. Teď. Kdo nebo co je Singultus? Ne! Za A, chorobně plachý člověk. Za B, kvalitní irská whisky, nebo za C, zvučný tělesný projev. Proč? To vypadá, že Richard má i nemury, i singultus, že? Chceš napít, Richarde? Ne! Kdo nebo co je singultus? Kdo? Je to jasný. Ale kdo nebo co? No. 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 Hele, sing jako anglicky by teoreticky jakože zpěv, ne? Jakože by to, je to zvuk nějaký? Otázka, jestli je to anglicky. Ne, to je určitě latinsky, ale... Mhm. Irská whisky to nebude určitě. No vidíš, hráz... Ne! A raz už máš zase jenom 2 odpovědi. Zvučný tělesný... Počkej, ale zvučný tělesný projev? No, prd třeba. Jo. Nas je co krok to singultus. Dáme te. Ne! Co ne? Ne! Proč ne? To nebude prd. A proč hned řešíte prd? Jasně, stačí přeci, když si třeba... Hepčíkneš, jako. No, anebo když se rozběhneš proti zdi, tak to taky udělá to. Singultus. A ty si myslíš, že to je chorobně plachý člověk? Ne. Já nevím prostě. Já nevím. To, ví, protože tamhle ten... To ví, já to vím. Ty to, ty víš, to víš? Jasně, jasně. Máš singultus, když dáš takhle ruku nahoru, zataje mě, za prst. On dostane otázku, že zvedne ruku a odemkne auto. Ale my tady máme latinu. No. Ale proto máš mě v týmu, ne Marťu? No, Marťo! Tak, Marťus! My se budeme urážet? Ne. Máš to, mám tady to, Vilku, prosím, vyber si, co je. To byla vyprávka, já se to nebudu vybírat. Richard je v depresi, potřebuje se uklidnit, Verunko, oznes správnou. Já nevím, já nechci...
Ale zase poprvé, když jsme to, se to tam objevilo, tak mě hned napadlo C-čko. Uhum. Předtím mě taky hned napadlo, že ty Japonci ležejí pod stolem. Já bych chtěl jenom ještě, jestli můžu do toho vstoupit, Michalovi, mohl by se tady Martině a vlastně i Veronice ukázat, čeho je Richard schopný. No, Richarde, chci znát odpověď. 5, 4, 3, 2, řekni, co to 1, je! 0. Já to miluju! Řekni, co to je! Já to miluju! Řekni, co to je! A, tak to, C-čko! C! Co chce? Nevím, A! Řekni to ty! C! A nebo C? C! Pojďte! C! Dobrá, označme C. Já nemůžu pracovat pod tlakem. A cože je to singultus? Tento mladík dnes přišel k lékaři. On je plachý. Je plachý a často osamělý, latinsky řečeno singular. V ruce svírá kvalitní irskou whisky, která vznikla z destilátu jediné palírny, anglicky řečeno single malt. Singultus je problém, který ale dnes trápí pana doktora a říká se mu škytavka. Křeč bránice u něj vyvolává prudké výdechy. Tak prudké, že se mu při nich vždy uzavřou hlasivky a vznikne opakující se zvukový efekt. Škytavka je většinou chvilková záležitost. Někdy však může znamenat i vážnější zdravotní problém. Vážný, Richarde. Někdy ti to pod tlakem jde? Ha! No, takže jste stáhli náskok. Jo. Před námi jsou poslední 4 otázky. Teď mě to baví. Zbyly nám motýly, Dánsko, Čechy krásné, Čechy mé a Paříž. A já chci motýly. Chtěl jsem ti umožnit, že jim zasadíš tu smrtící ránu až jako poslední. Na ty motýle, ale jestli už chceš opravdu... Já bych chtěla motýle. Dobře. Označme motýly. Co udělá otakárek feniklový, než začne klást vajíčka na list? Za A. Očichá ho nohama, poklepe po něm křídly, nebo ochutná ho tykadly? Tak logicky. Prosím tě. Očichá ho nohama. Co v tvém případě znamená logicky? Jako kdybych já byla motýl, jo? Ano. Kdybych chtěla naklást vajíčka na list. Ano. Go asi neočichám nohama. Já ho ochutnám tykadly. Já bych taky volil tykadlo. Proč bych poklepávala list křídlama? Já vím proč. Aby jsem z něj schodila bordel nějaký, co tam je předtím. Aby si zjistila, jestli je bytelný a ty vejce na něm vydržej. Jak asi vypadají ty vejce od toho motýla? Jsou motýlí vajíčka, ale on to poklepe křídlama. Proč na těch křídlech má takový ten poprašek, ten pel? No a? On to poklepe, ten pel dá na ten list. Aha. A na to naklade vajíčka. Oni to ale kladou ze spoda, ne? Nebo? V tom případě poklepe list ze spoda a ze spoda dá vajíčka. Protože, jak víme, motýlí ten pel lepí. Je lepí, jo. Jo. Ale to si... Protože pospátku pel je lep. A vy jste to rozhodradit, jo, teďkon? No. Se by se měli klást vajíčka. No. Ale to může být o tom, že on těma tykadlama zjišťuje, jestli na tý... Jestli třeba ta kytka, nebo... Nebo ten list jako nevylučuje něco, kde by ty vajíčka se jim nedařilo. Žež to ví, ne. Neklade poprvý, ne. Poprvé na to musel nějak přijít, ne? Přesně. A jak to ochutná tykadlama? Víte, těma tykadlama přece jako... Co? Sbírá, popilovává jako všechno možný. S nima prohráváme. Tykadla jsou snad tykadla, ne? No ale on má takový ty zakroucený, to že? Neřeším. Co pak má na konci zuby? Ale on si tam dosáhne a zrást to do pusinky. To je slon. No, hele, naše povinnost je, my toho žulíka musíme... Musíme utratit. Máme... To se stane až potom, když to netrefí, ale... Takže bereme žulíka? Bereme. Jo. Jo, bereme. Dobrá, pojďme za žulíkem. Co udělá otakárek feniklový, než začne klást vajíčka? Je tady někdo, kdo ví, co udělá otakárek feniklový? Kdo si je jistý? Na jednou.
No vy jste začali podivně vstávat až potom, takže... O divný, ve. Vás tři nebrat, já bych vzala paní. Dobrá tedy, vy se posaďte, madam, pojďte ke mně. Tak, co udělá otakárek feniklový, než začne klást vajíčka na list? Očichá ho na homoklop, poklepe po něm křídly, ochutná ho tykadly. A, B, C. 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 Určitě. Určitě? Dobrá, označme odpověď C, vy se počkejte, díky. No a pojďme se podívat, jestli C je správnou odpovědí. Otakárek feniklový patří k našim nejkrásnějším motýlům. Vidět ho poletovat na horské louce bývá odměnou pro nejednoho spoceného turistu. Ale jako každý motýl, i otakárek pochází ze žravé housenky, která předtím někomu ohryzávala zahrádku. K tomu, aby otakárek věděl, kam má naklást vajíčka, musí vědět, zda list bude jeho potomstvu chutnat. Takže po něm podupe nohama, na kterých má štětinky citlivé na pach. Ano, otakárek očichává list nohama. To je hustý. Poprosím, všichni, co sedíte za vám, za Michalem, takhle vypadá Žulík. No, bohužel, správná odpověď to nebyla. Richarde, Verunko, se leklo. Pojď. Vaše předposlední otázka, tuším, že tam je. Paříž, Čechy krásné, Čechy mé a Dánsko. Byla jsi v Paříži? Milá. Super, je to vyřešený. Jdeme do Paříže? Ano. Pojďme se podívat do Paříže. V Paříži nenajdete za A ani jeden jediný název obchodu v angličtině, ani jednu jedinou značku stůj, dej přednost v jízdě, a nebo za C, ani jeden jediný automat na bagety. Tak logicky ty bagety, že jo, tam jsou skvělý, ale podle mě by tam jako mohl být automat. Já si myslím, že mě celé jako přijde dobrý to přednost v jízdě, protože podle mě jenom u nás v Čechách máme ty značky na všechno, aby jsme mohli řídit auto. Já myslím, že všude ve světě to tak nějak ty lidi jako zvládají bez toho. Jako, že jsme blbí? To si řekl ty, ne, to, no ne. To ne. Ale fakt, tak třeba v Americe taky nemáš vůbec značky, dej přednost v jízdě. Tam prostě jezdí ten, ale který je rychlejší. V Americe, když je zatáčka, tak tam je vždycky bouračka. Jezdí jenom rovně. Název stůj, dej přednost v jízdě na obchodu v angličtině. To tam je určitě. Obchod v angličtině tam bude s názvem, to je jasný. No ty jsi říkala to Bčko. Je to na tobě. Nechce, aby to bylo na mě. Je to na tobě. Ne, ne. Tak první nápad si měla studej přednost v jízdě, no tak studej přednost v jízdě. B. Ne, co chceš ty? Počkej, počkej. B? Počkej. Ne, počkej, počkej, co chceš ty? Co si myslíš? Kapitán řekl B. B. Tak jo? Paříž. Hlavní světové město lásky, kvalitního jídla a lidí, kteří se nestydí nosit baret. Pokud se do něj vydáte autem, tak jedno drobné upozornění. Nejsou v něm žádné dopravní značky stůj, dej přednost v jízdě. Podle místních úřadů takto řidiči zostří pozornost, zlepší jejich předvídání a sníží rychlost jízdy. No, je srovnáno. Poslední volbou Michala s Martinou. Bude Dánsko nebo Čechy krásné, Čechy mé? Abych dal Michale. Dánsko, ne, to máme těžší. No jasně, tak my si to můžeme dovolit, to že? Škoda. Dáme Dánsko. Dánsko. Dobrá, dáme Dánsko. V Dánsku se pokuta pro řidiče vypočítává z za A naměřené rychlosti vozidla a daňové kategorie, za B překročení doby parkování a hodnoty vozidla, nebo za C zjištěné hodnoty alkoholu v krvi a měsíčního příjmu. No, ve Finsku a ve Švédsku tak je. Takže to může být i v Dánsku, to Cčko. Jsem chudá a chlastám jako Dán, tak nemám tak vysokou pokutu, jako když bych byla prachatá. To je diskriminace trošku. Co je diskriminace? No, že chudej, když bude ožralej stejně jako bohatej, tak chudej má menší pokutu, než ten bohatý. Diskriminace no, to... bohatých, jo? Ano. No, ale takhle to je. Pojďme si říct, že třeba jako Bčko si myslím, že je hloupost. Ano.
buď Ačko nebo Cčko. Když jakoby seš hodně ožralý a ještě si prachatý, že bys si zasloužil větší pokutu. Z měsíčního příjmu. Proce, jo? Ano. Já si myslím, že to je z měsíčního příjmu. Já si to taky myslím. Ale za rychlost tam někde fakt to počítaj z toho, jaký, kolik vyděláváš. Pravděpodobně to bude za rok. Ale daňová kategorie, to prostě tomu nerozumím. Já nerozumím zadání. Mně je to jedno. Já jsem tady o to, abych něco označil a už to pomalu chci. Nechceš. Chci. Ale oni tam vždycky jako... Míšo, nechceš přece. Nechceš přece. Ne. Ale já chci. Oni hádají jako vždycky deal, že jo? Jo. Problém je v tom, že oni, když jsou pod tlakem, on vždycky, tak on to vždycky trefí správně. On vůbec neví, co říká, když on mu začne odpočítávat. Ale já... Pane moderátore, můžete začít počítat. To... Pět. Počkej. Michale. To nám nedělá. Počkej. Jedna. Nula. Nevím. A taky ne. Já to fakt nevím. A nebo co? Co mám říct? Já nevím. No, a nebo co? Když ti to říká. A, B, C. Řekni to ty. Ne. Já už počítal! On počítal! Už počítal! To platí jenom na mě? Už počítal! Co když každý vydělává? Ten plán vydělá v červenci jinak? No požere právě, se v září. No právě, takže to musí podle daní dělat. Dej A. Označme odpověď A. V Dánsku se rozhodli. Pokuty budou brát tak, aby nedostali někoho ještě do větších problémů. Pokud se dopustíte v Dánsku dopravního přestupku, pokutu dostanete nejen podle toho, kolik máte alkoholu v krvi, ale také podle toho, jaký máte měsíční příjem. Při měsíčním příjmu 2000 eur a naměřených 0,5 promile alkoholu v krvi byste podle tohoto předpisu museli zaplatit 1000 eur. To je škoda! Nás to hrozně mrzí! Strašně zvláštní, že jste oba řekli C. A pak jsme přišli na A. Já musím zůstat Rambo. Musím zůstat věřit instinktům, základní instinkt. Ale já jsem to taky jsem si myslela, že to bude C. A pak jsme se nějak... Richarde, před váma je poslední otázka. Vybírat si asi nebudete. Nepustíme. Pojďme na Čechy krásné. Čechy mé. Upozorňuji, že můžete získat ještě dalších 5000. Čím je výjimečná obec Horní Bříza v západních Čechách? Za A. Těží se tam kaolín. Za B. Chovají tam špičkové dostihové koně? Nebo za C. Jsou tam největší ložiska březového dřeva? Strašně nespravedlivá soutěž. Saky myslím. Strašně nespravedlivá soutěž. Co je na tom nespravedlivýho? No všechno, že jo, jste měli celou lepší otázky. To je nejjednodušší, co tady dneska bylo. Tohle ti přijde jednoduchý? Úplně. Když to víš. Ano. Tak to řekni. Když to nevíš, tak to je pěkně těžký. Horní Bříze se těží kaolin. Já nevím, co je kaolin. Tak... Něco jako plankton, akorát se to těží. Horní Bříza. Je to něco říká. Březový dřevo škrtáme. To je takový jako... Co to nabízí, že jo? Jako, že to je takový chytáček. Těží se tam kaolin? Proč by mě chtěli poučovat, kde se těží kaolin? Tebe zajímá, kde se těží kaolin? Já ti o druhý říkám, že nevím, co to je kaolin. V tom případě by to mělo zajímat. Tak mi to řekni. Kaolin? No, a jsme na tom stejně. To je krutý, strašně. Oni k tomu takhle dojdou za chvilku. Horní Bříze. Velká Pardubická. Hele, západní Čechy, kde Pardubice jsou? Ježiši. Jsou na východě, dobrý. Tak... Počkej. No, to je na druhou stranu. Já jsem zoufalstvím napovídáš. Počkej. On to ví, Richard. Tohle na něm poznám. Koně? Já nevím. No koně asi, koně. No tak asi koně, že jo? Koně? Koně a kaolin jsou oba vodka. Zkus ten kaolin, co ti to udělá? Ale já mu dneska udělám radost. Ne. Kaolin. Ne. Dostihový koně. No dostihový koně. Horní Bříze. Meka koní. Dobrá, označme odpověď B. Jo? A pojďme se podívat, čím je výjimečná Horní Bříza. V dobách, kdy začínala těžba, se vesnice, která byla kousek od bohatých nalezišť, velmi rychle proměnila ve město. Jako v Dallasu. Jen s tím rozdílem, že výsledný produkt, který je těžen v Dallasu, je černý, ropa, zatímco v Horní Bříze je bílý. Ano, jedná se o
kaolin. Aha. A kdyby tato západočeská krajina znala velké obchodníky, jako byl J.R. z Dallasu, možná, že bychom se v televizi koukali na seriál High Birch, horní bříza v anglickém jazyce. Horní bříze jsou dosti výkonní. To mě překvapilo. Dobrá syna. Já. A Michal ti řekl označ kaolí. No abych mu udělal radost. No. Já jsem mu udělat nechtěl. To jsem pitomec. Dobrá taktika. No. Přátelé, za námi je 12 otázek. Stav Michal Suchánek, Martina Pártlová, 15 tisíc. Richard Genzer, Veronika Arichteva, též 15 tisíc. Oba týmy měly tedy 50% úspěšnost, což je poměrně slušné, ale jak sami dobře víte, není ještě ovšem rozhodnuto, protože před námi je co? Velké finále, jdeme na něj! Takže přátelé, tématem dnešního finále jsou tučňáci. Já vás poprosím o sázky. Dobrá, Michal, má vsazeno? Ještě ne. Richard, má vsazeno? Jo. Na obou stranách je vsazeno. Tady je finálová otázka. Jediným místem na severní polokouli, kde volně v přírodě žijí tučňáci, je za A Grónsko, za B Island, za C Galapágy. Na odpověď máte 20 vteřin teď. Deset, pět, čtyři, tři, dva, jedna, nula. Jak to víš, že nejsou? Já nevím. Rychle, odpovězte. Dobře. Tak. Odpověď Michala a Martiny. Já musím říct, že tentokrát jsem opravdu Martina chtěla dát. A já jsem rozhodl já o C. Ale možná jsem to jako takže úplně jste dali C. To máme podobně. To máme podobný. Já jsem dělala C. Dobře, odpověděli jste C. Jak odpověděl Richard s Verunkou? Máš pravdu. Jsme odpověděli A. Aha. Takže nikdo si nemyslí, že tučňáci žijí na Islandu. Dobrá. Vaše sázka, Michale? My jsme dali 9999. Krásné číslo. Vy jste dali kolik, Richarde? Stovku! My se báli. Já jsem si prostě, vidím tučňáky a... A nevěříš? Nevěřím si. Dobrá. No. No tak. Pojďme se podívat, jestli někomu z vás přálo štěstí. To budou Galapágy. Grónsko... To není. Je největším ostrovem světa. Island, stejně jako Galapágy, jsou ostrovem sopečného původu. Průměrná roční teplota vzduchu se na Islandu pohybuje kolem 7 stupňů nad nulou. Průměrná teplota na Galapágách, kterými proniká zemský rovník, je 25 stupňů nad nulou. Tak tam tučňáky mít nebude. No. No počkej, třeba jsou teplomilní. Jsou ostroví Galapágy. Jsou i přesto jediným místem na severní polokouli, kde tučňáka najdeme. C je správně! Což znamená, že vyhrává Michal s Martinou. Pro každého ze svého týmu získává 735 korun. Gratulujeme. Vám děkujeme, že sledujete show Kdo to ví. No a za chvíli jsme tady zas. Mějte hezký večer.